Pražské přívozy jsou jedním z dopravních prostředků pražské integrované dopravy a pomáhají cestujícím zkrátit si cestu přes řeku. K tradičně nejoblíbenějším patří přívozy v Sedlci či Podbabě, které jsou v provozu celoročně. Využívají je zejména cyklisté při výletech do blízkého okolí Prahy. K těm dvěma celoročním přívozům vyjíždějí každou sezonu 4 další lodní linky. Linkou P6 se dostanete z Lahoviček do Modřan, P3 z Lihovaru na Veslařský ostrov. V centru Prahy se mezi Výtoní, Císařskou loukou a náplavkou Smíchov dopravíte linkou P5, která je poslední dobou nejvíce využívaná. A potom je to také přívoz P7, který je nejmladší a funguje mezi Štvanicí, Karlínem a Holešovicemi. Na tomto přívozu jsme zaznamenali rekord v loňském roce, v podstatě největší nárůst počtu cestujících, protože je to nejmladší přívoz, lidé si ho hodně oblíbili i díky podpoře okolních městských částí. Naše lodě, které provozujeme na přívozech P1, P2, P5 a P6 jsou lodě, které jsme si postavili sami podle vlastního návrhu a jsou to lodě, které vycházejí z vltavských tradic. Přívozy mají většinou intervaly od 15 do 30 minut. Některé ty linky fungují na zavolání, když někdo potřebuje přepravit, stoupne si na přístaviště a převozník ho převeze a nemusí tam čekat dlouho. V létě se mohou cestující svést až do 10 hodin do večera. Přívozy myslí i na vozíčkáře. Některá nástupiště jsou bezbariérová a mohou je využít i lidé na vozíku. Snažíme se, aby jsme samozřejmě měli všechny přístaviště mobilní. Posádka vždycky těm vozíčkářům pomůže do lodi a vždycky vlastně ta přeprava je možná. Na přívozech platí tarif pražské integrované dopravy, takže lze použít lítačku nebo běžné jednotlivé přestupní jízdenky. Přívozy P1 a P2 jsou v provozu celoročně. Ostatní přívozy můžete využít od soboty 25. března. Jana Šilerová, Televize Praha.